Jak dlouho by to tady mohlo být? Vypadá to na hodně staré kosti. 100 let stará vražda. Já vím, kdo nám s tím pomůže. Ten člověk měl růstovou poruchu. Tohle znamená, že by to mohl být ten trpaslík. Nerozumím. Neznáte příběh o protějovském trpaslíkovi? Našel jsem tohle! Hodinky? Myslí si, že tam najde mapu, která ho dovede k pokladu. Baví mě staré nevyřešené záhady. Navrhu sejít se na místě přesně o půlnoci, doktore. Mám si na sebe vzít kuklu a nějaký maskovací oblek? To vůbec není špatný nápad, doktore. Jdeme! Někdo nám ho vyfoukl před nosem. Ve jménu zákona! Držte si klobuky, jdeme. Zblázil jste se! Je tam dítě! Tedy neříkej mi, že tady hledáte ten blbý poklad. Tak já dovolám, jak vám to jde? Neměj starost, užíváme si to spolu, viď? Děje se něco? A doktore, jsme tým.